Chceš mít Maky nebo Vendu v kapsičce? Tak si objednej nový tričko, který je už nově dostupný na našem e-shopu. Dostupná je jak Maky v kapse, tak i Venda v kapse. Odkaz máš v popisku videjka, nebo jednoduše www.vendalieshop.cz. Užij si videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se v dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska jsme tady lidi jako kočky, je to hra The Catcher. Z názvu budeme asi něco prostě chytat, teďka jsme si tady zahráli jednu prostě hru, aby jsme jako viděli, o co go. Tady jsem já. Jo, jsme takový ty základní basic černý čiči. jinak můžeme dělat i zvuky, to jsem tak přišla. Jak? Ečko, Rko a Tčko. Aha. To je divný. No, my jsme si zahráli teda jednu hru, ale to sami uvidíte. Nevím, jestli tady je víc map, ale kde jsme... Je, tam hodně. Okej. Okay. To, co jsme hráli, tak byla vlastně hra nebo mapa, byla z Piginy, ten barák, to je asi taková ta klasika, bych řekla. Taky to asi nejstarší Pigina, myslím si, nejsem si jistá, jo, nehraju to. Jo. Tak ten barák a vlastně nás tam chytí ten týpek s takovým... Jakoby odchytovým takovou sítkou, no. Sítí a jo, víc map. Šterek, to je Piggy House, ano, to jsme hráli. Já ani nevím, co chtějí hrát. No to jedno, necháme se překvapit. Teďka se bude, jestli chceme bota nebo jakoby hráče, což v podstatě je to Piggy v podstatě. Ale sbíráme tady vlastně po celém baráku cukrátka. Musím jich sebrat 60. A pak je jakoby druhý level a tam jich zase sbíráme 60. A pak musíme sebrat to mlíko, aby jsme jakoby přežili. A to je konec. A to je konec. Ano. A vždycky, když nás chytí, tak jsme zavřený v takovém... Akvárku. No, v boxu pro kočky. Ježíš. Vidíte, tyhle ty cukrátka sbíráme. Oh, to je zajímavá mapa. Ježíš, tam musím nahoru. Dobrý, Maky, ty máš portály. Koukám na to. Ježíš, on je tamhle. Ty krás, tak to je hustý, když máš portály, ty jo. A dělá to taky ty hnusný zvuky. Doprč, co mě hned chytil. On vezl za mnou. To je smetek. On vleze za mnou. Já třeba jako nevím, jak tě třeba jako osvobodit. To bych jako nejradši udělal, že bych normálně hned za tebou prostě šel a osvobodil tě. No jasně, já taky nevím. Já ani nevím jako absolutně, kde jsem třeba. Jo, teďka... On je za mnou. Jo, tak to je přesně on. Sakra. A je to takový hnusný zvuk, jak vás to jakoby nahání, že jo. Tentokrát se na sebe teda asi nemůžu podívat. Maky, pomoc! Ne, tady jsem. Jo, já jsem tady. Jo, tohle je takový box pro zvířata, jo, tady zrovna chodím jak ten dement. Jo, tak divně, zpomaleně. Dobře. Ale nikam vlastně, jenom tady čučíte na to, jak to sbírají, můžete se všimnout nahoře, že máme 41 z 50, tentokrát sbírají jenom 50 těch. Jo, stále jde za tebou, jo? Já to vím. Já furt běhám jak dement. Počkej, já jdu do týhletý míst. Dobrý, já jsem se portnul. Červený, dík doprava, tam je cukrátko u červený, jo. Tady? Vpravo říkám. Tady? Jo, vidím. Já jsem si říkal, co, jaký červený. Už tě viděl, jo, takže jde za tebou. Už zase? Tak teď ne. Dobrý, teďka jako asi ví, kam jsi šel. Jo, on šel do modrý, jo. Jo, dobrý, já teď jenom nahoře můžu se jo, koukáme cukrátka. Tady na Vendu. Hezky. A zatím jsem tady, asi já jsem byla prostě jediný vocás, který ho chytil, no. Hele, už jenom je jednu a ta je dole, tak já jdu rychle pro ní a půjdeš ven, jo? Jo, dobře. Uj. Dobrý, jsem dole a... Ale já, mě to neosvobodí, bych řekla. Teď. Jo, všichni jsou venku. Jo, no, zrovna on je u mě, že jo? Už mě zase chytil. To si děláš srandu, ne? Zrovna, jak si to sebral, tak on běžel jakoby ke mně, takže jakoby máte dva životy. V podstatě, když vás to, jako když to někdo osvobodí, minul jsem taky hned chytil cíplam. Zase. A, už jsme v lobby. To si až legraci. Jo, jinak právě ten druhej level, řekněme, tak je právě pod mě, což je dobrý, a jinak je tady i obě, ještě jsem tam nebyla. Já bych si asi počkala nějakou tu dobu, než by začala nová hra, protože takhle to je asi zbytečný. Jinak ty jsi sebral už 52 a já jenom 6. A to nebylo za tuhletu hru všechno, neboj. Ne, já to vím, že to není za tuhletu hru jenom. Ale můžeme si všimnout, že za dvě hry jsem sebrala 6 cukrátek. Super, třeba příště to bude lepší. Počkáme se na tu další hru. Právě nám začne další hra, tak doufám, že už mi to půjde líp, jo. Jakou dáme? Dáme Kitty Kondo třeba. Jo, to někdo dal, nebo ty jsi to možná dal jo, první. Jo, já jsem byla. Doufám, že mi to půjde líp.
Protože teďka jsem fakt byla mega marná, jo. Jinak zkuste si to zahrát a napište mi do komentářů, pokud jste to už hráli nebo ne. Jak vám to jde? Já bych si toho bota teda nedávala. Známe, většinou botové jsou takový ty, co jdou přímo za váma. A většinou ten player buď je v tom dobrý nebo špatný. Ježi, už zastaví ta, co byla předtím. Ta je zrovna dobrá. Sakra. Ne, to byla olivka. Ne, Yumeko myslím byla. Ne, Yumeko se teďka přidala. Já vím, že už tam byla takováhle jedna, to je jedno, nevadí. My jsme jenom čtyři. Jo, tak sbíráme. Já jdu někam úplně od vás a vsadím se, že normálně teďka ten týpek nebo ten chytač bude u mě. No na 100%, věř tomu. Já bych se ani nedivila. Vždycky se najednou spavne a najednou jem, ahoj maky. Jo. jo, tady chodím takhle po no, stole. No ne, tak ono je ahoj Vendo spíš. Jo, no vidíš, říkám, že ta ještě nehrála. Dobrý, tak jo, šla hned po nějakém jiném zvířetí, dobrý. Okej. Okay. Já se tady snažím teda sbírat, jo, tady i druhý patro, doufám, že ta panda tam půjde. Jo, a Venda je u mě. Ahoj. Čus. Tam nechoď, Maki. A co když tam chci, protože tam jsou cukrátka? Jo, to sice, aha, on je u mě. On to oběh. Tak tam klidně běž, tam jsem to celý sebral, víš totiž. No ne, tam ještě byli. Ježmarja, on tady je u mě furt. Hele, tak třeba tě nechytne, jako ber to zase pozitivně, tak já skočím dolů, pokud můžu doprčit, já to musím fakt obejít. Dobře. Dobrý, wave complete, takže teďka super. To bude, když bude tma. No, tak to nechceš vidět, počkej, to co je to? To jsem ještě neměla, takže pro mě to bude premiér. Já jsem ho frýznu. Jo, tady sbíráme zase úplně jiný cukrátka. Jo, takový jakože marshmallowny. Jo, co to doprčit, je? Co to zmizelo? Jsem to sebrala. Proč já jsem mám poison. Aha, já trošku nechápu, oni zmizeli. No ale... a já jsem chytla poison a byla jsem strašně pomal a teďka zase zmizeli. Oni se přemysťujou. Jo, to je hustý ale. Tak to je ještě takový jako zrádný, doprčit, vždyť tady byly zrovna čtyři, doprčit. No to je trošku na prd, no už jenom dva poslední a máme to. Máme to, tak teďko musíme jít ven, tohle je milk truck, že musíš nejít, takže to musíš jít ven, musíš najít escape právě, víš. A kde je? No to já nevím. To je, jo, máš to na mapě, máš vidět, jako když se rozlídneš. Jo, vidím, mlíko, jdem za mlíkem, nikam jinam nejdem, my jsme tam tomu týpkovi utekli, tomu pičerovi, když to je... Utek jsem. Já taky, moje první výhra. A pardon. A tak jako jo, že jo, jako buďme rádi za to, že... Musíte mít z toho radost, jako Maki konečně utekla. Jo. Já vidíš, jak máš u sebe mlíko? Jo, teďka jsem toho sebrala celkem dost. Mám, teda není to, je to lepší než 6 za dvě hry. Je. Teďka mám něco málo přes 20 za 3 hry. Pardon, 28, sice jsem furt nejhorší v tom, ale to nevadí. To mi je jedno. Dobře. My si počkáme těch 60 sekund, které jsou úplně zbytečný, ale počkáme si na ně a dáme si další hru. Máme tady další hru a zrovna opět bude kitchen. Ne. Já bych dala ten třeba, ne ten koridor byl blbej. Facility. To ne, co? To je první, ne? To je první, pardon. Tak možná to vyhraje. Jo, máme to. Mělo by. Vyhrálo to. Pecka, tak dáme player. Jo, 6 lidí to dalo. Jo, pecka. Já se pokusím teda bejt opět o něco lepší. Sice Venda už má druhý level, což já než to... To si jak srandu, ne? Tak to si užiju. Ne. Ne, dobrý, na tebe počkám. Dobře, tak já jsem čičínka černá, která má červený obojek, jo. Dobře. Já jsem si tam koupil totiž za 25 takový jeden červený obojek. Takže, pozor, takže tady máš... Já chodím jako... ale chodíte jak vocas, ještě s tím naběrákem. Naběrákem. Takový prak na ryby, naběrák. A tohle je mapa z Among Us. Jo, přesně. A ty normálně slyšíš, jak vy sbíráte ty ťupliky, tak ty to slyšíš, nebo já to slyším. No. Ale nevidím to. No to je dobře, že to nevidíš, kde to je. Ty bogu, já jsem ještě neviděla nikoho. Teďko jdeš, ne? Teprve, ne? Nebo jak to je? No, jdu. Ty vole, kde jste? No. Tohle je taková obří mapa, že vlastně když vlezete...
kočky, vydělila jsem kočky, nebo medvěd a kočka. Počkej, proč jsem teďko makyně rozuměl, vydělila jsem kočky, jakože v matematice vydělila. Pocem, jedna. Venoušku. Ne. Ne, ty jsi tady zdrhnul. Ano. Sakra. Maky, ne, nechoď za mnou, říkala jsi to. Říkala jsi to, nechoď ke mně. Ne, ty jsi moc dobrý, pocem. Ne. Pocem. Ne. Pocem. Maky. Tak čau. Cože? Co jsi to udělala? Co jsem udělala? Udělala jsi mi nějakou trapu. Fakt, ani nevím. Ty jsi zmetek, hlavně že... Ale zatím nevím, jak se to... Hlavně že po tobě nepůjdu. Všechno dělá. Teďka najít ty zbylý kočky. Nebo medvědy, nebo co to je za zvířata. Ty medvědi to jsou kamarádi, jakoby. Ty si můžeš potom nějak vzít, nebo možná i jako skiny, no. Svědí mě v oko. Tak to jsem nestihla. Za tu celou dobu... Hele, teďka bych tady měla týpka. Hajzla jeden. Mapa blbá to byla, takže takový debilní. Jo, já ještě musím to běžet, já nevím, kde je to mlíko. Tamhle je to mlíko. Vedle tebe bylo. Fakt? Jo. Stává se. Nevadí. Ale 3 jsem chytla a 3 mi utekly, což je jako dobrý. 50/50. Mohlo by to být lepší, ale na první hru to byl fakt dobrý, bych řekla. Velký špatný. Abych si počkala těch 70 sekund a dáme si ještě poslední hru, kdy budeme očekávat, že bude ten catch Rwenda, aby si to taky jako vyzkoušel. Opět si teda vybíráme a mohli bychom dát tu školu. Tu úplně školu? Poslední. Creepy middle school. No jasný. Makina chce být chycená ve škole? Ne, tak samozřejmě, jako mi to je asi jedno, já chci spíš zkusit jakoby víc těch map, než jenom jednu, chápeme se. Dobře. Takže tak, jinak pořídila jsem si, jak se Venda pořídil ten červený obojek, tak já jsem si pořídila krásný modrý obojek, takže teďka jsme rozeznatelný. Já si srandu. Tohle to není vtipný. No vidíš, tak... Opovaž se jí teďko po mně. To nemůžu slíbit. Příště to už s tebou nehraju, jestli půjdeš po mně. Okej, ne, já se pokusím teda sbírat, ale já se hned taky spawnu, ale jsem úplně někde v háji od Aha. vás. Takže mě jako chvilku trvá, než vůbec k vám dojdu. To je dobře. Jo, a oni se tady dávají trapky. Počkej, ty jich jsou taky? Jo. Já myslím, že jsou jenom na tamtý mapě. Ne, ty si můžeš dávat trapku. Pojď sem, medvěde, pojď sem, parchante. Pojď sem. Ale už tě budu mít. Nechtěl jsi zahnout? Zahni. No, pojď. Jumeko, pojď sem. Mami! Oh. Mami. Kdo dal poison? Já jsem dala poison. Sežral se něco, co jsem ti tam dala. Ne. Já jsem nic nesnět. Ale sežral jsi. Ne. Jo. Já vím, že jo. Medvěde, pojď sem. Pojď sem. Mám ho. Haha. Jsem se bugnul v židli. No, jsem, to jsi byl ty. Co? Ne, už jsem se lechl, ty vogo. Ne, já jsem se teďko tady bugnul v židli nějaký. Jo, tak, protože on se taky bugnul v židli, víš, tak jako jsem úplně jako... Ne, to ne, zase. Ho? Jinak máme tady pandu, ten vůbec nehrál a tady máme tu klec těch našich zvířátek, který jsme chytili. Jedna jediná už chybí. No tak, kde to je? No to nevím. Kde to najdem? No to nevím. Makino, řekni. Hele, teďka se někdo připojil, pojď sem, kočko, pojď sem. Jo, tak jo. To nevadí. Ale by byli chycený a budou chycený znova. Nesměj. No jo. Tahle hudba je dobrá. Já hlavně nechápu, co se takhle stalo. Jak se vždycky změní? No. Jo, to tak to taky nevím. Ale to... Dobrý. Takový to jako, že se fakt nenudíte. A prostě vás se spíš hypuje jako, že jo. Že prostě to, že najednou to musím prostě běžet. Hele, tady se mi někdo poiznul. Pojď sem, parchante! No, vidíš? Občas si říkám, že Makina je tak trošičku jako hodně agresivní.
Jo, přiznávám, že jo, trošku. Trošku? Malinko. Malinko víc. Ne. Plně normálně, jenom jsem soutěžící. Jo, takže makina je úplně normálně agresivní. Jo. Jo. To rád slyším. Že jo. Hele, co se to tady sebrala, tady seberu? Venda něco sežral. Jo, to je to světlo, no, jenže já uvidím úplný hovno taky. To je dobře. Už ne. Já mám hezky zelené vidění. Je to nejmoc dobrý. Já chci srandu. Hele, ty se schytnul po druhý. Ale jak je to možný, když ty jsi tady nebyla? Ale jo, byla. Ne. Makino, běž pryč. Pojď sem. Nech mě to dodělat, ježišmarja. Ne, chybí ti jenom jich 6. No já jsem tam tady totiž předtím šla, tak jsem, mám ještě 3. Prostě návnady, který právě vás dá jako do poisonu přesně takhle, jako zpomalej a mně se to ukáže na té mapě. Nechceš mi říct, kde jsou ty zbylý 2? Ne. 3? Za to, že jsi mě chytla, tak ne. Teda ten týpek tady furt je, jo. Prostě panda, která se nehybe, krása. Za to, že jsem tě chytla, tak mi jako neporadíš, jo? Jo. To je celkem pěkně hnusný. Ne. Oba normální, ty bys to dělala taky. Jo, to je pravda. To je pravda, že já bych to dělala taky. Jinak zkoušel jsi se tady třeba schovat do těch skřínek. Hele, Číča, do těch skřínek, nebo ne. Tak? Ne. To by mohlo být taky hustý. Oh, já jsem chytla všechny! Cože? Měl jsi blbý tým, Vendo. Asi jsi byl jediný, který tam sbíral vůbec ty... No, já bych se ani vůbec nedivil. Cukrovátka, já bych se taky nedivila. Já si myslím, že tady kle na ukázku by to asi stačilo, sice Venda má už level 2, já je furt level 1, to nevadí. Ale zahrála jsem si za, jakoby dvakrát za Catchera, což bylo fajn. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.